Kde to vlastně všechno začalo? Kdo jsme? Odkud jsme přišli a kam jdeme? Legendy a fakta se míchají a doplňují. Každý kámen jsou dějiny. Není toto zrovna ten kus kamene, který silné kopyto rozdrtilo, když se nevojácný šemík odrazil od skály? Kdo ví? Jedno je však jisté. Velká Pardubická už stojí za hovno, protože ty zelené opice se serou do věcí, kterým prd rozumí. Kůň je tu od toho, aby běhal a skákal, a ne aby simuloval zablešeného ježka s jabkem na zádech. Oni ucpou příkop a Lux to schvaluje. Nevzdělanci kariéristé kopytole Jizalové, kam vedete tuto zem? Jdouc paní propasti, kdyby Horimír viděl dnešní Pardubickou, tak se snad smíchy podělá. To už aby člověk srazil tutovku nebo co, sakra. Já se na to na všecko vyseru. Já to poseru celou Vyšehradskou skálu, ať ty hovna lítají na všechny strany, protože to je na hovno tohleto. Thank you.